Tak ještě jednou dobré ráno všem. Já doufám, že mě všichni slyšíte. Já vás vítám dneska u dnešního webináře Aliance pro bezpilotní letecký průmysl s Úřadem pro civilní letectví, který se vlastně věnuje aktuálnímu tématu od letošního nového roku. Já moc děkuji vlastně Úřadu pro civilní letectví a panu Plačkovi, že přijal dnes vlastně tu výzvu více seznámit nás, vlastně uživatele, s problematikou novou oprávnění k letu v rámci otevřené kategorie a zároveň vlastně popsat ten rozdíl, když se žádá o oprávnění k provozu ve specifické kategorii. Myslím si, že to pomůže spoustu z nás k lepší orientaci vlastně v této nové problematice, aby jsme zbytečně si zkrátili i čas náš a zároveň i čas Úřadu pro civilní letectví, aby nemusel vyřizovat, jestli ta daná žádost patří do té nebo do té druhé kategorie. Takže já moc děkuji ještě jednou Petrovi Plačkovi, že dneska je tu s námi a vlastně hnedka od úvodu bych mu dal slovo, vlastně včetně ideálně i nějaké praktické prezentace, kde bychom to všechno vlastně jednoduše pochopili. Děkuju moc. Dobré ráno, taky děkuji za uspořádání této schůzky. Pokusím se vás v rámci dnešního dopoledne seznámit s praktickými důvody zavedení tohoto nového institutu oprávnění k létání. A nakonec bychom se mohli trošičku i otevřít otázku nějakého budoucího vývoje. Důvod zavedení je pragmatický. V podstatě žádná z těch agend, žádné z těch oprávnění, žádné ze způsobů ochrany, které aktuálně děláme, nestojí samostatně, vždycky reagujeme na nějaké požadavky, případně na nějaké nedostatky. Jak jistě víte, tak v průběhu loňského roku jsme tady měli audit EASY. Tím auditem jsme prošli dobře, mimochodem byl to teprve druhý audit na území České republiky, ale samozřejmě nějaké nálezy jsme tady měli. Jeden z nálezů byla problematika containmentu, provozu bezpilotních systémů, což je poslední krok SORY, konkrétně to krok 9 SORY, a řeší způsob, jakým to letadlo bude, nebo jakým bude zajištěno, že letadlo zůstane provozováno v tom zamýšleném prostředí. EASA ten krok definovala na konci roku 2022 s tím, že aplikovaný byl v průběhu roku 2023. Nám to samozřejmě neušlo, ale narazili jsme na problém našich zeměpisných zón, kdy jsme říkali, že veškerý provoz v jakékoliv zeměpisné zóně, která je vytyčena, ať už je to AOPK nebo HKOčko, ať už je to národní park nebo třeba i město, je spojený s požadavkem na zisk oprávnění k provozu, to znamená provoz specific. V okamžiku, kdy vydáváme oprávnění k provozu, musíme ale potom od loňského roku řešit containment a to nevždy bylo praktické. Teďko nevím, jestli to bylo na mě, nebo asi ne. Tak, z toho důvodu my jsme došli k závěru, že nemůžeme nadále pokračovat v přístupu, který byl zavedený od roku 2021, a to je, že provoz ve všech zeměpisných zónách budeme povolovat v rámci provozu specifického. Protože jsme nechtěli na ta nejmenší letadla aplikovat containment, protože to nebylo ani technicky, nebo ani dneska to není technicky dost možné. Proto jsme v průběhu loňského roku nastavili komunikaci ať už s Ministerstvem dopravy nebo s jinými subjekty státní správy, v rámci které jsme chtěli zeměpisné zóny upravit tak, aby provoz v těch zeměpisných zónách nebyl svázan čistě s oprávněním k provozu, to znamená se specifikem, ale aby jsme mohli v těch zónách provozovat i v openu s nějakou podmínkou na oprávnění k letu. To znamená, že ta změna je obrovská, byť je popsána poměrně jednoduše. A teď bychom se podívali na způsoby, jakým jsme k tomu přistoupili. Já tady mám kraťoučkou prezentaci, kde si vysvětlíme rozdíly mezi oprávněním k provozu a oprávněním k letu. Podíváme se na nějaké specifika těch jednotlivých oprávnění, podíváme se na jejich výhody a nevýhody
a nakonec bychom se koukli i přímo do registračního systému, jak prakticky si tu žádost podat. Tak rozdíl mezi oprávněním k provozu a oprávněním k letu. V našich zeměpisných podmínkách nebo v našem vzdušném prostoru ten hlavní rozdíl vychází ze zeměpisných zón. Zeměpisné zóny jsou vyhlášené v souladu s prováděcím nařízením podle článku 15 a příslušné členské státy můžou prostřednictvím zeměpisných zón dále regulovat provoz bezpilotních systémů. Jenom pro příklad, kdyby jsme neměli žádnou zeměpisnou zónu, tak například by bylo možné volně lítat na jakémkoliv letišti bez jakýchkoliv omezení. To znamená, všechny státy zeměpisné zóny vypisují, některé trošičku přísněji, některé méně přísně. U nás jsme vycházeli ze základu, který byl položen doplňkem MIX už v roce 2011 a ochrana byla nastavena způsobem, kdy jakýkoliv provoz v zeměpisné zóně byl umožněn pouze na základě oprávnění k provozu. Oprávnění k provozu je mechanismus provozu v rámci specifické kategorie, konkrétně v souladu s článkem 12 prováděcího nařízení, kdy potom ty postupy, jak to oprávnění k provozu má ten členský stát vydávat, jsou popsány v článku 11 prováděcího nařízení. Na druhou stranu oprávnění k letu je většinou podmínkou provozu v zeměpisné zóně, která není specifickým provozem, ale pořád je tam podmínka nějakého zisku, nějakého oprávnění. To oprávnění se jmenuje oprávnění k letu a je to provoz v rámci kategorie Open. Tady vidíme text přímo z opatření obecné povahy, kterým se vytyčuje omezený vzdušný prostor LKR 10 UAS. A tady v podstatě tohle je uložené to kouzlo celé té problematiky. To říká ve svém prvním odstavci, že pokud je provoz v jakékoliv zeměpisné zóně prováděn v případě otevřené kategorie, tak ten provoz je možný provést na základě oprávnění k letu. A pokud je ten provoz prováděn v rámci specifické kategorie, tak na základě oprávnění k provozu. To znamená, máme jednu zeměpisnou zónu, já teď vám uvedu příklad, je to třeba nějaké chákaočko, může to být samozřejmě město, může to být cokoliv jiného. A ten žadatel si v ten okamžik se sám sebe zeptá, jestli ten jeho provoz je v rámci kategorie specifické, kde ty limity nastavuje přímo přímo prováděcí nařízení, anebo v rámci kategorie otevřené. Pokud je to kategorie specifická, to znamená, že třeba má letadlo těžší než 25 kg nebo třeba chce letět výš než 120 metrů, tak vždycky bude žádat o oprávnění k provozu. Pokud by se tam vešel standardně v rámci kategorie otevřené, tak bude žádat o oprávnění k letu. Nahoře potom jsou nějaké výjimky, to jsou ty body 3a, 3b, 3c, 3e. To jsou výjimky z toho důvodu, že například bod 3e mluví o provozu ve čtvrté zóně HKO a tam není potřeba ani oprávnění k provozu, ani oprávnění k letu. Teda oprávnění k provozu ano, pokud je to specifik, ale ne oprávnění k letu. Prostory 3a, 3b, 3c je provoz u letišť, kde jsou podmínky na koordinaci s ŘLP a s provozovatelem letiště. Není tam podmínka na zisk oprávnění od úřadu. Takže tohle je to základní členění rozdílu mezi Openem a specifikem a v okamžiku, kdy jsme v Openu, tak se jedná o oprávnění k letu, když jsme ve specifiku, tak se jedná o oprávnění k provozu. Trošičku nebo poměrně hodně to komplikuje provoz v hustě osídlených prostorech, protože ty sama EASA nebo sama Evropská komise prostřednictvím prováděcího nařízení reguluje a provoz Openu rozděluje do těch tří podkategorií A1, A2, A3. Jak víte, A3 do města nemůže vůbec, takže pokud dneska máme letadlo, které provozuje v kategorii A3 a chtělo by do města, tak je to vždycky specifik. A2 a A1 do města může, takže tam to bude oprávnění k letu. Tady jsem připravil takovou neúplnou a hodně zjednodušenou tabulku, jaký je rozdíl mezi oprávněním k letu a oprávněním k provozu. Základní dělení oprávnění k provozu pro provozy specifik, oprávnění k letu v zónách, které to vyžadují pro provozy Open.
Oprávník provozu zcela podléhá postupům dle článku 11. Dále se na ně podíváme na dalším slajdu trošku blíž, protože těch se částečně týkaly nálezy, které jsme tady měli z auditu. Oprávnění k letu vychází z článku 11, ale neaplikujeme tam věci, na které jsme nebyli zvyklí před tím auditem. To znamená konkrétně containment a konkrétně ARC A do 120 metrů. Jo, to je ten potom další slide ARC A, pokud je provoz do 120 metrů, tak u oprávnění k letu pokračujeme ve výkladu, že pokud provozovatel létá do 120 metrů, můžeme to považovat za ARC A. U oprávnění k provozu tohle považovat za ARC A nemůžeme a musíme postupovat striktněji. Na to je potom navázáno přijímání strategických zmírňujících opatření. Jo, u těch oprávněných provozů je to často potřeba, u oprávněných letů ne, protože jsme na té nejnižší úrovni rizikovosti. Něco podobného s containmentem. Pozor na to, BVLOS provozy vždycky od Evropy, už z toho prováděcího nařízení jsou vždycky provoz specifik. To znamená, BVLOS provozy vždycky na oprávnění k provozu nebo na standardní scénář, nikoliv na oprávnění k letu. Stejně tak provozy ve větších výškách než 120 metrů, anebo například letadly těžší než 25 kg. Máme dvě změny, které se přímo váží na oprávnění k provozu. Ostatně to je jeden ze dvou důvodů, nebo ty dvě změny jsou oba dva důvody a jedna z těch změn je containment, proč jsme ten institut oprávnění k letu zavedli. Containment je požadavek na výbavu toho bezpilotního letadla nejenom technickým zařízením, ale i na vývoj postupů provozovatele, jak tohle technické zařízení používat, které zajistí, že to letadlo nebude v žádném případě neopustí tu oblast provozu. Containment se aplikuje na základě posouzení přilehlé oblasti, která zase to, jak se ta přilehlá oblast posuzuje, je popsáno v AMCčku. Konkrétně v bodu 2.5.3 v české verzi eRules, v té poslední verzi 5.0 můžete tuhle část najít na stránce 54. A v okamžiku, kdy jsou naplněny určité podmínky vyhodnocování SORY, tak ten containment, zvýšený containment se musí aplikovat vždy. Já jsem tady přímo ty podmínky citoval, jo, vytáhl jsem to z toho AMCčka a jsou tam 4. Provoz je prováděn nad shromážděním lidí, což v podstatě téměř nikdy není možné, protože ty ground risk klasy vycházejí tak vysoko, že bychom byli buď v certifikované kategorii nebo ve hodně vysokých sejlech, nebo je provozován v ARCu D, což zase většinou u nás takový problém není. Ale co je problém, jsou ty dvě podmínky pod tou druhou odrážkou nebo pod tím druhým odstavcem. Provozní prostor je v zalidněné oblasti, což jsou města, kde bylo na nižší ground risk class uplatněného zmírňující opatření M1, což v podstatě děláme vždy. Zmírňující opatření M1 je opatření, kdy vy konstruujete tu dopadovou plochu jako 1:1 a v okamžiku, kdy takhle tu dopadovou plochu konstruujeme, můžeme aplikovat zmírňující opatření M1 robustnosti nízké. Prakticky to vede ke snižování ground risk classu a na druhou stranu tím, že M3 není robustnost střední nebo vyšší, tak ta nám zase ten ground risk class zvyšuje, takže ve finále zůstáváme na stejném ground risk classu, ale zajišťuje to, že ho nemusíme zvyšovat. A navíc ten provoz probíhá nad kontrolovanou pozemní plochou, což opět ve městě 99% všech vydaných oprávněných provozů probíhá nad kontrolovanou pozemní plochou. Obě dvě tyhle podmínky jsou v našich případech, téměř ve všech našich případech vybraných oprávněných provozů naplněny. Z toho důvodu musíme vždy vyžadovat containment po provozech ve městech v rámci kategorie specifické. Protože, jak jsem říkal, tohle to není možné aplikovat třeba na nějaká letadla Mavic 3, na letadla Mavic Mini, tak to je jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli tyhle letadla ze specifiku vyjmout a vytvořit jim vlastní národní rámec oprávnění letu, kde už EASA ten dohled nedělá. Pokud by vás zajímalo, co ten containment má obsahovat, tak to přímo řeší Means of Compliance Light UAS 2511. Odkaz je přímo k nalezení v tom příslušném AMCčku. A
často se dá za containment považovat flight termination system, systém ukončení letu. Jo, není to, containment se nerovná flight termination system, ale často flight termination system se dá považovat za containment. Druhým specifikem, který musíme řešit v rámci provozu ve specifiku, je změna přístupu ve vztahu k AirRisk klásu. Jak jistě víte, do konce loňského roku jsme aplikovali v rámci specifiku vyjádření, které jsme jako UCL jako na svoji zodpovědnost přijali, že provoz do 120 metrů AGL je vždy v rámci ARKu A. Vycházeli jsme z toho, že se jedná o atypický vzdušný prostor pro provoz standardních letadel, které nemůžou níž než 100 metrů. Tohle nám EASA v rámci auditu napadla, řekla, že takhle postupovat nemůžeme a musíme striktně dodržovat ten bod 242, který právě řeší v rámci toho AMCčka k článku 11, který řeší rozdělení nebo určování AirRisk klásu. Prakticky to znamená, že všechny provozy ve městech vycházejí na ARC C, stejně tak všechny provozy v řízených prostorech, což jsou CTRK, zase vycházejí na ARC C a způsob, jak se z toho dostat pryč, je potom přijímání strategických zmírňujících opatření právě provozovatelem, že ty strategická zmírňující opatření deklaruje provozovatel, to neděláme my, ale je to zase další zátěž navíc, takže další důvod, proč ty malá letadla ze specifiku vyjmout a nadále je v tom specifiku ponechat. V průběhu loňského roku, kromě toho, že jsme se snažili vymyslet a zasadit do toho regulativního rámce ten institut OKL, který nakonec je tam zasazen na úrovni článku 15 a zeměpisných zón, tak jsme vyvíjeli i online modul nebo funkcionalitu toho modulu Specific, kde jsme rozšiřovali možnost podání žádosti právě o oprávnění k letu. Vymyšleno je to tak, že oprávnění k letu má být nástroj, který je rychlý, který je do značné míry automatizovaný. Byť na vaší straně ta automatizace probíhala už při vývoji modulu Specific, ale tady máme poměrně pokročilou automatizaci i na naší straně těch administrativních postupů a generování rozhodnutí a tak dále, kdy se nám podařilo tu náročnost administrativních procesů srazit zhruba na 10 minut. Což je oproti papírovým žádostem, kde jsme zhruba 2 roky zpátky byli zhruba na 4-5 hodinách, přes modul Specific, kde jsme se dostali na hodinu u OKP na aktuálních 10 minut, tak si myslím, že je to poměrně velký úspěch, který bohužel nemůžeme teď si pořádně vychutnat z toho důvodu, že nám teď v krátké době odešli 2 lidi a zůstali jsme tady 4 z 6. Ale k tomu možná později. Oprávnění k letu je bez aplikovaných správních poplatků a klademe tam důraz na rychlý průběh řízení i vzhledem k tomu, že se jedná o proces, který je zdarma, bez zatížení správních poplatků, tak náš přístup nespočívá v tom, že ty řízení chceme přerušovat a dlouhým způsobem zdržovat, ale spíše rychle zastavit negativním rozhodnutím a potom s žadatelem vykomunikovat novou žádost, která by probíhala o to rychleji, bez toho přerušení. Tak, teď jsem si pro vás připravil praktickou ukázku podání žádosti, ale myslím si, že teď by byl vhodný prostor, než se přesuneme na tu ukázku, na nějakou diskuzi, případně na nějaké dotazy. Tak určitě se ptejte. Já se rovnou zeptám, do jaký míry si myslíte, nebo předpokládáte, že vlastně, nebo byl v podstatě k tomu OKL v podstatě od EASY nějaký návod, jakoby, jak vlastně zprocesovat svým způsobem právě tady ten předěl mezi tím Open Specific, jestli je to teda takhle i z pohledu EASY jakoby v souladu. Je to v souladu, jednak EASA tohle několikrát zmínila, protože samozřejmě v rámci těch 2 nálezů, ať už se jedná o ARC A rovná se 120 metrů, což se jim nelíbilo, tak i toho, že neaplikujeme containment pro ty provozy,
tak je vůbec nezajímalo, že provoz ve městě například je svázaný se specifikem pro všechna letadla, byť ve vedlejším státě to letadlo tam může lítat zcela volně bez containmentu. Říkali, pokud je ten provoz ve městě potřeba nějakým způsobem řešit, využijte toho institutu flight permitu a zadejte to jako podmínku zeměpisné zóny. Takže to řešení bylo od EASY návodné, ale samozřejmě, jak si to potom uděláme sami, jak už ten proces toho oprávnění k letu bude postupovat, jak bude vypadat, to už je mimo nějaké rozlišovací pole EASY. A pokud se bavíme o tom, jestli ten institut je v pořádku, tak můžu zmínit článek 15, což je způsob vyhlašování zeměpisných zón. A v odstavci, tady hledám, v odstavci 1a je napsáno, že stát může provoz v té zeměpisné zóně, a teď jenom vytrhnu tu část, může pro provoz v té zeměpisné zóně požadovat předchozí oprávnění k letu nebo určitý druh nebo všechny druhy provozu bezpilotních systémů. Takže přímo tohle je ukotveno, ten požadavek na oprávnění k letu, nebo ta možnost využití požadavku na oprávnění k letu je přímo ukotvený v prováděcím nařízení. Poslední 2 měsíce tady opravdu těch žádostí ne trojnásobně přibylo, ale dejme tomu o 1/4 přibylo. Do toho nám ubyli 2 lidi. A pod tíhou tady tohohle z toho, tak jsme otevřeli diskuzi o nějaké harmonizaci zeměpisných zón a optimalizaci zeměpisných zón do budoucna. Opíráme se o budoucí digitální mapu, která by měla být spuštěna v průběhu příštího roku a už nyní probíhají jednání se správci drah a se správci vedení elektrického napětí o nějaké optimalizaci těch zeměpisných zón a samozřejmě ta optimalizace má vést k částečnému otevření, ale nesmíme zapomínat ale i na druhou stranu, nejenom na provozovatele, ale na druhou stranu, kde můžeme otevřít Pandořinu skřínku několika, v případě měst, například několika milionů lidí, kterých se tohle může dotknout. Takže, abych to uzavřel, v průběhu letošního roku předpokládáme, že budeme provádět poměrně zásadní změny a budeme chtít angažovanost úcel ve všech oblastech provozu v těchto zeměpisných zónách snižovat. Moc děkuju. A potom ještě, jestli můžu, jeden druhý dotaz. Ohledně toho, jestli tak, jak v dnešní době je vlastně v České republice aplikován ten provoz v rámci toho Open, ale zároveň je tolik oblastí a ať už AOPK nebo i zastavěná oblast a tak dále, jestli vlastně v reálu ten Open opravdu aplikujeme, tak, jak byl zamýšlen a jak je prezentován v rámci těch evropských nařízení. To je na dlouhou diskuzi. Já jsem se zrovna vrátil minulý týden z TEBu, což je institut, který pořádá EASA zhruba jednou za 4 měsíce, kde pozve všechny úřady. Ty úřady si tam vyměňují informace o tom, jakým způsobem regulují provoz bezpilotních letadel na svém území. A ten přístup je na jedné straně, musím uznat, že je Česká republika vedle Německa, kde Němci taky tu ochranu mají poměrně přísně nastavenou. Na druhé straně jsou státy, které kromě letišť nechrání vůbec nic. Já věřím tomu, nebo nevěřím tomu. Jo, k té vaší otázce. Ten přístup EASY není takový, že by řekla, jedni to dělají dobře, druzí to dělají špatně. Například aktuálně funguje v rámci EASY Working Group, která řeší, jestli přelétávání silnic a provozu na těch silnicích, jestli je v pořádku v rámci. Jo, takže na tomhle krásném případě můžeme vidět, že EASA na všechno nemá otázky a pokud může, tak opravdu tu iniciativu nechává na těch státech. A pokud stát umožní přeletávat silnice, ať si to ten stát vysvětlí. Naopak, pokud ten stát to neumožní, tak s tím nemají absolutně žádný problém.
Každopádně tady výstupy té working group sledujeme a předpokládáme, jak jsem říkal, v průběhu letošního roku chceme postupně ty zóny upravovat. Tak samozřejmě tohle z toho bude asi ten nejdůležitější vstup do nějakého rozhodovacího procesu a v rámci analýzy rizik, kterou děláme pro každý typ zeměpisné zóny, že v okamžiku, kdy zvolíme nějaké rozvolnění, tak nám v té analýze rizik musí být, že to rozvolnění není vyloženě nebezpečné, tak tenhle ten vstup té working group bude, bych řekl, hlavní součástí té analýzy rizik. Děkuji. Tak já myslím, že můžeme na tu praktickou ukázku, a když tak ještě na konci se vrátíme k dotazům. Určitě. Tak, asi tady přehodím monitory. Tak, tady jsem v testovacím prostředí toho našeho nástroje. Tady jsem přihlášený, jo. Tak, musím přihlásit jako sám za sebe. No, podotýkám, tohle jsou neplatné kódy, jo. Je to testovací rozhraní, tak nemusíte se bát, že by tam něco uteklo. Tak vidíte teď portál provozovatele bezpilotních letadel od Petra Plačka, je to tak? Ano. Tak v okamžiku, kdy si klikneme na podání nové žádosti, tak si můžeme vybrat, jestli se jedná o provoz specific a tím pádem oprávník provozu, tam žádné další změny nejsou, anebo o provoz open v zeměpisné zóně s podmínkou, jo, oprávník letu. Tak to rozhraní vypadá na první pohled hodně podobně. Velký rozdíl spočívá v tom, že tyhle žádosti jsou spojeny s datovou schránkou. Když jsem mluvil o té pokročilé automatizaci, tak a vycházeli jsme z praxe na oprávnění k provozu, kdy zhruba 97% všech žádostí nebo všech povolení, které jsme vydávali, tak jsme vydávali prostřednictvím datové schránky. Takže tady trošičku odchylně od správního řádu jsme šli na mou zodpovědnost do rizika a vyžadujeme po všech provozovatelích, kteří chcou podat žádost, vyžadujeme, aby tam dali datovou schránku. Pokud ten provozovatel datovou schránku má, která je stáhnutelná z centrálních registrů, tak provozovatele tahle skutečnost nebude obtěžovat. Pokud ji nemá, tak ho systém těsně před podáním žádosti vyzve k tomu, aby tam dodal datovou schránku, na kterou si to příslušné povolení plánuje nebo žádá odeslat. Pokud žádnou datovou schránku nemá, tak potom samozřejmě pořád má možnost si tu žádost podat papírem. Často se nám ale stává, že například provozovatelé se registrují jako fyzické osoby, datovku nemají, ale s úřadem vesele komunikují jako podnikající fyzické osoby přes datovku. To je praxe z oprávnění k provozu, takže jsme předpokládali, že ten problém nebude a naštěstí zatím zhruba z 250 žádostí ten problém nebyl ani jednou. Takže snad to takový problém nebude. Takže rychle si tady vyplníme nějaké údaje. Opět ten
Proces vychází ze SORY, vidíme tady veškeré procesy, kterými nás ten web protáhne. Vyplním tady, teď mě neberte za slovo, já tady vyplním nějaké informace, nemusí být úplně přesné. Co je nově v oprávnění k letu, tak máme třídu letadla. Je to z toho důvodu, aby se nám nestávalo, že oprávnění k letu nám budou žádat provozovatele z letadly, které do Openu nespadají. Tady, když máme Mavic 3, tak víme, že jsou letadla Mavic 3, které mají štítek C2, ale jsou letadla Mavic 3, které žádný štítek nemají. Pak by nezbývalo nic jiného, než postupovat v souladu s článkem 20 a říct, že to je letadlo lehčí než 25 kg. Nevýhoda tady tohoto přístupu by byla ta, že v článku 20 je napsáno všechna letadla uvedená na trh před koncem loňského roku lehčí než 250 gramů létají v A1 a všechna letadla těžší než 250 a lehčí než 25 kg létají v A3. Takže ten provoz v okamžiku, kdyby směřoval do města, tak A3 nemůže do města, už je specifik. Pokud bych však měl Mavica 3 s C2, tak už je to open a do toho města jít můžu. Pokud vyberu C2, tak systém automaticky mě vyzve k tomu, abych nahrál fotografii štítku. Já tam nahraju nějaké random PDF. Samozřejmě my to kontrolujeme, jo, takže random PDF tam nenahrávejte, ale nahrávejte tam opravdu ty fotografie C-čkových štítků vyfocených přímo na letadle. Tak vyplníme hmotnost, maximální vzdušnou rychlost, maximální charakteristiky. Zmírnění účinku dopadu na zem, to je zmírňující opatření M2. Jo, pokud tam nemáte padák, tak dáte ne. Pokud tam padák máte a chcete potom postupovat v souladu s příslušným zase AMC článku 11, tak si můžete vybrat robustnost. Jo, není to tak, že vyberete střední a automaticky máte střední, potom v rámci toho správního řízení bychom museli otvírat novou kapitolu. Často to ale potřeba není, takže klidně můžete dávat ne. A požadavky na containment v téhle kategorii Open a OKL zlepšený dávat nemusíte. Tak letadlo si uložíme, nahrajeme Konops. Nezapomeňte ukládat. Tady potom to je požadavek na pojištění. V rámci kategorie Open doporučuji se podívat do zákona, jestli to pojištění je potřeba nebo ne. My samozřejmě v rámci toho řízení vám potom tu podmínku dáme, každopádně. Pokud je potřeba, každopádně většina letadel v Openu to pojištění nemá mandatorní. Údaje o pilotech nově vyplňovat nemusíte. Provozní kontaktní osobu ano. Provozní kontaktní osoba je údaj, který slouží především policii. Policie jednou za čas má požadavek na poskytnutí informací o všech provozech v nějaké lokalitě a potom právě pokud je potřeba řešit s provozovatelem nějaké podmínky provozu v té dané lokalitě, tak policie kontaktuje tu provozní kontaktní osobu. Tady si můžeme ukázat příklady provozu v jednotlivých oblastech. Se pokusím vytipovat, dáme si třeba Prahu. Kdybych chtěl létat tohle je velká lokalita, kdybych chtěl létat v této lokalitě s letadlem Mavic 3, které nemá C-čkový štítek, tak je to provoz v hustě osídleném prostoru s letadlem v rámci kategorie A3. EASA říká, letadlo kategorie A3 do hustě osídleného prostoru nesmí a musí se držet 150 metrů daleko. To znamená, kdyby ten Mavic neměl štítek, tak tohle je provoz specifik. Tu žádost my potom, pokud byste to podali jako OKL, tak automaticky budeme vydávat negativní rozhodnutí s tím, že se jedná o provoz specifik. Pokud by to letadlo štítek mělo, ať už C2, C1 nebo C0, tak tady ten provoz je možný v rámci kategorie Open. Vyberu si tady schválně nějakou proluku ve městě, nějakou větší. Tady.
Tak, musím to říct znova, ale tam můžeme dát tu oblast provozu. Když si pořádně přečtete OOPčko, tak tam je popsán, tam je hustě osídlený prostor popsán. Jedná se o prostor ve velkoměstě, městě nebo osadě, který slouží převážně k bydlení, rekreační činnosti nebo obchodní činnosti. Ovšem i v rámci toho v podstatě hustě osídleného prostoru, tady téměř uprostřed Prahy, můžeme najít zelenou plochu. V OOPčku je napsáno, že do hustě osídleného prostoru se nepočítají prostory bez infrastruktury a bez zástavby, což ty zelené plochy splňují. To znamená, i kdybych měl letadlo například s A3 nebo letadlo s C2, které bych chtěl lítat tady uprostřed té zelené plochy, tak pro letadlo C2, abych byl čistě v openu, tak mi říká, že musím držet 30 metrů od lidí a od zástavby. Takže pokud tady se mi podaří držet 30 metrů, což tady vidíme, že je zhruba 45, tak tady bych mohl lítat v openu mimo zeměpisnou zónu, to znamená úplně bez ničeho, jo? Protože ta zeměpisná zóna v podstatě se dá pěkně představit tady těmi hnědými hranicemi. Pokud bych tady chtěl letat s letadlem A3, to znamená, musel bych od té zástavby držet 150 metrů, což tady se nevejdu. Jo? Ale kdyby to bylo trošičku větší plocha, tak i v tomhle místě bych mohl lítat s letadlem A3. Pokud bych to letadlo A2, kde se tady vejdu v openu bez jakéhokoliv povolení, protože ta zeměpisná zóna, jak jsem říkal, je tady a to její ochranné pásmo pro A3 jenom těch 30 metrů, tak tohle by bylo bez jakéhokoliv povolení, ale tady, kdybych se dostal na méně než 30 metrů, tak tohle už je na OKL, jo, protože ten provoz zasahuje do zeměpisné zóny tady té zástavby. Takže to je jenom takový vhled do toho, proč někdy máme žádosti, kde žadatel žádá o OKL a my říkáme, že to není na žádný typ povolení. Možná můžeme mít hnedka jenom jeden rychlej dotaz. Ano. Vlastně jak jste ukazoval třeba tu zelenou hranici, která je vlastně definována nějakou tou mapou, v tomto případě map.cz, předpokládám, že to kontrolujete i třeba s nějakým ortofotem, protože tam jakoby ta hranice přímo v této topografické mapě nemusí být úplně relevantní i s ohledem na nějakou aktualizaci a tak dále, nebo je to čistě... Je to přesně tak, jak říkáme. Tohle je taková nejjednodušší způsob, jak tu hranici určit. Jo, tady krásně jde vidět, že se to bude určovat mnohem složitěji a na to nemáme, hustě osídlený prostor se aktuálně opírá o definici. A tu definici můžu říct, že já vyložím trošičku jinak, než ji vyloží kolega za stěnou. Takže vždycky je to o takovém nějakém hledání konsenzu mezi námi, mezi provozovateli a samozřejmě snažíme se ty výklady dávat tak, aby ty provozovatele nebo aby vás jakožto provozovatele omezovali co nejméně. Ale na druhou stranu musíme zase myslet na to, že jakmile k něčemu dojde, tak my budeme vysvětlovat, proč jsme to vyložili tak, jak jsme to vyložili. Takže je to taková trošičku hra, která nemá tu hranici pevně, nebo nemá tu postranní čáru pevně vytyčenou a musíme v tom manévrovat. Každopádně doufám, že do roka a 10 měsíců nejpozději budeme mít mapu nebo digitální mapu, kde ty hranice určitě nebudou dokonale vykreslené, budou tam chyby. Ostatně v německé mapě to můžeme vidět téměř v každém městě, ale už budou pevně nastavené a přesně budeme vědět, na čem jsme. Vy budete vědět, na čem jsme, my budeme vědět, na čem jsme, takže doufám, že tu hru bez nějakých pevných hranic už moc dlouho hrát nebudeme muset. Děkuji. Tak, tady jsem teda vytyčil jeden ten prostor. Tady možná drobnost, nevím, jestli jsem to zmiňoval posledně, v okamžiku, kdy žádáte o provoz na jediný den, tak pokud ten termín provozu necháte zadaný takhle, ať už v OKP nebo tady v OKL, tak vám to bude vyhazovat chybu. Je tam vždycky potřeba kliknout dvakrát, jo, na ten termín provozu. To znamená od 8. do 8. vždycky je tam potřeba mít dvě ty data od kdy do kdy. Typ provozu VLOS,
Jak jsem říkal, BVLOZ je možný pouze ve specifiku. Doprava nebezpečného zboží ne. Pozor, kdyby tam bylo ano, tak zase to jde automaticky do specifiku. Plánovaná maximální výška letu nad zemí, jak jsem říkal, pravidlo 1:1 aplikujeme, takže přibližně tady by jsme neměli létat výš než 20 metrů. Tohle vrátím do toho města. Jak jsem říkal, kdybychom tu žádost napsali takhle, jsme dál než 30 metrů od zástavby, takže tady bychom s letadlem A2 mohli lítat bez jakéhokoliv povolení. Samozřejmě těch lokalit může být víc, maximálně 15, nezapomínejte to vždycky ukládat. Tady potom navazujeme přímo na AMCčko pro vyhodnocení ground risk classu s aplikovaným zmírňujícím opatřením N1, jak jsem zmiňoval, to tam je potom vypsáno dále. Air risk class u OKL si můžeme pořád dovolit, ARC A rovná se do 120 metrů. Pokud bys potom SIL nám to počítá automaticky, hodnota SIL 1 a SIL 2 je pro ten systém nastavená v okamžiku, ať už máte jedničku nebo dvojku, tak ten systém automaticky generuje Operational Safety Objectives, to jsou tady ty opatření a cíle provozní bezpečnosti a automaticky je generuje pro ten konkrétní SIL. Že potom si můžete všimnout, že pokud bychom měli dvojku, tak ty opatření a cíle budou jiné, než když máme jedničku. Tak tady potom je potřeba si projít všemi typy zeměpisných zón. Aktuálně, když to po vás chce mandatorní přílohu, tak je to právě na základě domluvy s tím správcem té zóny. A to, co standardně v zahraničí provozovatelé musí deklarovat sami, aby ten úřad mohl vydat to povolení, tak je popsáno tady v té pravé části úrovně integrity a zabezpečení pro cíle provozní bezpečnosti. To jsou jednotlivá osa, která pro ten konkrétní SIL jsou potřeba. My vycházíme z toho, že pro SIL 1 a SIL 2 jsou tam většinou deklarace a tady jsou právě ty deklarace, které my potřebujeme vidět. Je to SIL 1, takže jich je nejméně. V SILu 2 by těch deklarací bylo víc, plus my potom v rámci toho řízení vyhodnocujeme nějaké další kroky. Takže deklarace prohlásíme za pravdivé, vlevo jsou potom opatření ve vztahu k zeměpisným zónám. Tohle je část na ochranu osobních údajů. Tady jenom vyplním rychle. Tohle je část, kterou my nevyhodnocujeme, toto je část, kterou pokud je požadavek, tak předáváme na Úřad pro ochranu osobních údajů. A nakonec podání žádosti. To podání žádosti už není spojeno s žádným správním poplatkem, takže žádná platební brána tam není. No, žádost v okamžiku, kdy je podána, dostane zpracovatele a zpracovatel, pokud by se jednalo opravdu o takhle jednoduchý provoz, tak si myslím, že v rámci řízení, které nám zabere zhruba 20 minut se vším všudy, tak by mělo přijít automaticky generované rozhodnutí, které samozřejmě potom ten zpracovatel té žádosti dává podněty, jak to rozhodnutí generovat. No a ještě možná poslední věc, kdybyste potom někdy v budoucnu chtěli létat podobný provoz, tak si můžete skopírovat tu žádost do nové a přímo seznamu žádosti tady máte novou před podáním a je to ta vlastně stejná, jako jsme si tady naklikali předtím, takže nemusíte ty žádosti pořád vypisovat znova a znova, ale třeba si ji skopírovat do nové a potom jenom tady upravit tu oblast provozu tak, jak budete nově potřebovat třeba někde jinde. Jo, ale všechny ostatní věci zůstávají stejné. A samozřejmě potom nezapomenout tu žádost zase podat tady přes prohlášení. Tak jo, já doufám, že jsem se aspoň částečně dotknul všech oblastí. Ukázali jsme si, jakým způsobem podat žádost přes oprávnění k letu. Dotkl jsem se rozdílu mezi oprávněním k provozu a oprávněním k letu s tím, že jsme si vysvětlili i důvody zavedení oprávnění k letu a částečně na základě dotazu od pana Svatého jsme si řekli něco i o budoucím vývoji
K tomu možná bych se ještě vrátil. Jak jsem říkal, ten aktuální přístup je jeden z nejstriktnějších v Evropě, jsme si toho vědomi. Stejně tak už nám je zřejmé, že určitě nedostaneme nějakou personální posilu ze strany státu, takže budeme muset do budoucna ten systém nastavit tak, aby byl dlouhodobě udržitelný v aktuálním složení, které tady tabulkově máme. A ta cesta je snižování angažovanosti UCL. Na druhou stranu si musíme ale uvědomit, že na jedné straně máme zhruba 60 000 provozovatelů bezpilotních systémů, na druhé straně máme zbylých 10,5 milionu obyvatel České republiky. Dnes a denně dostáváme dotazy, stížnosti a volají nám rozčílení lidé, kteří se rozčilují nad tím, že jim někdo lítá dronem nad domem. Dneska samozřejmě z naší pozice je velice jednoduché ten provoz prohlásit za nelegální a odkázat je na policii. V okamžiku, kdyby to rozvolnění proběhlo příliš rychle a příliš masivně, tak by to mohlo otevřít Pandořinu skřínku, kdy bychom mohli skončit ve stavu, který je ještě přísnější než dneska. Takže předpokládáme, že budeme zasahovat do všech zeměpisných zón, budeme zasahovat takovým způsobem, aby ta ochrana byla proporcionální, to znamená, nemělo by být rovnítko mezi letadlem, které váží 24 kg a zeměpisnou zónou se jenom myhne. Je to třeba jenom nějaký přelet přes dráty z jednoho pole na druhé. A nemělo by tam být rovnítko mezi tím, že to letadlo váží 24 kg nebo váží 200 gramů, jako je dneska. Takže tohle je naše cesta, kdy chceme ten provozy v rámci jednotlivých zeměpisných zón rozškatulkovat do určitých kategorií a potom těm jednotlivým kategoriím nastavit konkrétní podmínky s tím, že naše angažovanost bude potřeba až opravdu tam, kde ten provoz bude tak nebezpečný, aby v rámci těch našich procesů, ať už OKL nebo OKP, jsme garantovali spolehlivost těch systémů. Kdy prosil 1 je ta spolehlivost popsána jako 10%, prosil 2 je potom popsána jako 1%. A s dalšími sejly potom ta spolehlivost klesá vždycky o řád. Aktuálně, jak jsem zmínil, řešíme zeměpisné zóny se správci vedení napětí nebo elektrickými vedeními a s dráhami. Předpokládáme, že v dalším kroku otevřeme diskuzi s AOPK a potom budeme vnitrorezortně řešit ochranu měst a komunikací. Předpokládám, že výstupy, nebo mám tady takový deadline, že výstupy bychom chtěli mít pro všechny zóny do konce letošního roku, tak, aby s nimi potom nová digitální mapa mohla přímo pracovat, aby naopak nedošlo k tomu, že jedna zeměpisná zóna bude mít popsaných 15 stran, kterou si bude muset provozovatel nastudovat, ale provozovatel v rámci zeměpisné zóny si nastaví parametry letu, vybere si letadlo a automaticky dostane podmínky provozu v té zeměpisné zóně, které, jak říkám, znovu to opakuju, nechceme, aby tam zůstávalo opravník letu vždycky. Na druhou stranu, ještě to úplně ukončím, na druhou stranu ty uvolněné kapacity musíme investovat do risk-based oversight, což je provádění kontrol v rámci specifické kategorie seřazených podle, a ta priorita těch kontrol bude seřazena podle rizikovosti toho provozu. Takže zase jeden z nálezů EASY, co máme, je, že ten náš risk-based oversight, který máme nastavený dneska, není dostatečný, takže naopak se více zaměříme potom na nejenom specifik jako takový, ale i na provádění kontrol v rámci specifiku. Ondřej Vaník, Dronport, jestli se smím zeptat na nějaký detail? Ano. Prosím vás, přehled nad těma nemovitostma. Víme, že provoz dronů ohledně rizikovosti, případně poškození nějaké nemovitosti je marginální. Na druhou stranu máme zde standardní nehody, kdy balóny se prostě zaškrábnou o školu a cestní nabourají do nemovitosti. Tam samozřejmě ty škody jsou mnohem větší, proč zrovna tyhle restrikce jsou na provozovatele bezpilotních letadlů tak přísný. Pokud se budeme o balonech, teďko nevím, tam jaké jsou to je jenom příklad, na schvalování balonů. Jako cestný barák máme standardně.
Jde o to, že ta Cessna v domě má pravděpodobnost na to, že se tahle situace udá zhruba 1 krát 10 na -8 -9. Sail 1 provoz je zhruba 10% šance na to, že se stane nějaká událost, kdy pilot ztratí kontrolu nad letadlem. Takže řádově jsme úplně někde jinde. Ale to poškození je taky jiný samozřejmě, jo, řádově jiný. No ano, ale zase máme tady 55 000 provozovatelů aktuálně, kteří jsou registrováni a provozovatelů Cessna tady máme stovky. Jo? Takže zase ta pravděpodobnost, že byť samozřejmě ta Cessna může potom provozovat desítky let, jo, než ten provozovatel s tím bezpilotním letadlem. Ale jde o tu pravděpodobnost. V okamžiku, kdy byste jakožto provozovatel bezpilotního systému šel třeba už do Sailu 4, kde máme 10 na -4, nebo do Sailu 5, kde máme 10 na -5, tak v okamžiku, kdy se podíváte na SORu, tak vám vyjde, že nad tím městem můžete lítat. Takže ten přístup té EASY není úplně takový, že by řekla, ne, města jsou zavřená, ale pokud někdo chce lítat nad tím městem a chce lítat třeba nějaké velkoplošné dálkové lety BVLOS, tak může, ale musí docílit nějakých technických požadavků. A ty jsou popsány právě v té SORě. My se dneska pohybujeme u té SORy dole, ale už máme indicie, že v průběhu letošního roku budeme řešit Sail 3 a samozřejmě potom budeme pokračovat do těch vyšších sailů. Ještě doplňkově, to jsme se bavili teďka o nemovitostech jako takových. Vy jste nějak naťukl dráhy a elektrická vedení. Bude nějak to zharmonizováno tady ty přelety nad podobnýma ochrannýma zónama? Nevím harmonizováno s kým, jak jsem říkal, ty přístupy jsou různé, někteří to neřeší vůbec, někteří naopak to řeší obdobně nebo ještě přísněji než v České republice. Chceme ten přístup změnit tak, aby byl proporcionální. To znamená, bude rozdíl, když kolem drátu proletíte s Mavicem Mini v nějaké minimální výšce, protože vaším předmětem zájmu nejsou ty dráty, ale je například snímání nebo hledání sen v poli. A bude rozdíl, když budete provádět na těch drátech kontrolu a většina toho letu bude prováděna třeba s 5kilovým letadlem v těsné blízkosti izolátoru. To budou 2 provozní scénáře, kdy každý bude vyžadovat trošku něco jiného. Ale co přesně budou vyžadovat, to vám teďkom neřeknu, protože to samozřejmě si musí říct ČEPS, musí si to říct ČES, ale za nás já nevidím důvod, proč by se mělo UCL angažovat v tom, že přeletí dráty, když s Mavicem Mini, kdy expozice toho letu k těm drátům je zhruba 1 sekunda. Jasně. Že předtím u těch drátů není, potom u těch drátů není. A my na to potom vyžadujeme SORu a děláme tady správní řízení. To mě osobně nedává smysl, takže to je důvod, proč tady tyhle diskuze jsme otevřeli a do konce letošního roku bychom chtěli mít uzavřeny. A myslím tím diskuze ze správci těch zón. Ano, tak jsem to myslel. Bezvadně, děkuji moc krát. Když tak já bych se zeptal na pár dotazů. Za první jsem se chtěl zeptat u vlastně toho termínu provozu, u toho OKLK, jaký je takovej optimální, maximální limit toho termínu provozu, nebo do jaký jako limitu to pak případně dělit na další OKLK. Tím myslím ve chvíli, kdy se to váže na nějaký podmínky, ať už samozřejmě počasí, tak samozřejmě i nějaký, který musí nastat z hlediska toho scénáře té operace. Takže jestli je třeba tam možný dát měsíc, nebo jaký jsou vlastně limity pro ten termín? Určitě bych doporučoval neomezovat se na dny, minimálně žádat do týdny. Tohle my vůbec neřešíme, ať je to jakýkoliv provoz, tak v rámci týdnu úplně v pohodě. Do toho roku už potom jsme o něco citlivější, kdy řešíme, kde ten provoz probíhá. Pokud je to, nevím, provoz někde u nějaké výstavby, tak tam samozřejmě rok, případně víc než rok dává smysl. Pokud je to ale provoz třeba u nějaké mateřské školky, kde někdo si požádá o rok nebo o 2, tak tam se ptáme, proč chce u mateřské školky lítat 2 roky. Takže je to individuální, nepřekročitelná doba z naší vnitřní metodiky jsou 2 roky. Více než 2 roky neschvalujeme a většinou méně než několik nebo než jednotky měsíců neřešíme. Jakmile je to víc než jednotky měsíců, tak se potom díváme, kde ten provoz probíhá a spíš potom na individuální vyhodnocení
Buď se toho žadatele doptáváme, proč tak dlouho, anebo to necháváme být a dávám tam až ty 2 roky. Super. Pak jsem se chtěl zeptat, vlastně tady u toho KLK, jestli nebude trošku problémem, nebo samozřejmě já myslím, že se to podá časem, ale že přece tím, že je v otevřené kategorii a dost těch vlastně provozovatelů otevřené kategorie nemá v podstatě zkušenost se sorou a s konopsama, do jaký míry tohle to třeba musíte pak řešit, že vlastně i konopsy nejsou popsány tak, jak mají být, SORA vlastně identifikace, e-risk, grant risk a podobně, jestli to tam taky trošku není u toho OKL trošku problémem třeba při těch žádostech. Tuším, že jste zmiňoval nějakých 250, že už bylo letos, nebo jestli to tak je? Podívám se přesně. Je jich samozřejmě mnohem víc než OKP. Především proto, že to není spojeno se správním poplatkem a spousta lidí prostě zkouší, co to dělá, jak to funguje, prostě protože může. Jo. Ale jasně, zkouší vaše limity. Aktuálně 222 od 1.1. Ale OKPčko nebo OKLko neřeší nic navíc. Tam není jediný požadavek, který by byl definován navíc oproti tomu zavedenému stavu mezi lety 21 a 23. Pouze je to nový institut, kde velká část těch provozů, které my jsme říkali na základě zeměpisné zóny, že spadají do specifické kategorie provozu, tak obří část těch provozů spadá do Openu. Ale na Open nebyl vznešený jediný požadavek navíc. Já jsem spíš myslel, jakoby právě z mého pohledu přesně to dává smysl, že ty lidi, kteří doteď žádali specific, tak je to pro ně usnadnění v podstatě jít do Openu, doufám ve většině případů. A na druhou stranu svým způsobem i ty, kteří využívají vlastně tu kategorii Open, můžou i v rámci toho také vlastně svým způsobem, nechci říct zavítat do kategorie specific, ale právě prostřednictvím OKL se dostat do téhleté situace vlastně, který svým způsobem trošku mají nároky z hlediska podkladů na specifický provoz, ale dají se vyřídit právě v otevřené kategorii. No, takový provozovatele tady jsou a samozřejmě snažíme se vycházet vstříc, co to jde. Velkou výhodu máme v tom, že specific je vyloženě pod drobnohledem EASY. Jo, takže ten audit, když tady probíhal, tak opravdu probíhal tak, že jsme jim dali seznam našich řízení, v té době jich tam bylo asi 1500 a oni si z toho seznamu vybrali zhruba 50 řízení a chtěli hnedka vidět spisy. Jo, to znamená, šli s námi do spisovny, tam jsme jim ty spisy vytahovali, oni si potom dali čas a všechny projížděli. Jo, takže opravdu bylo to pod drobnohledem. OKL má obrovskou výhodu v tom, že to je flight permit, jo, oprávnění k letu, a EASA oprávnění k letu nereguluje žádným způsobem. Ono je sice ukotveno, jak jsem říkal, v článku 15, ale není nikde napsáno v nějakém jiném článku, tak jak je to v článku 11 ve vztahu k článku 12 u specifiku, jak to OKL má vypadat, protože to si definuje ten stát prostřednictvím zeměpisné zóny. Jinými slovy, když to teď převedu do praxe, tak když nám přijde konops na oprávnění k provozu, rovná se specific, musíme opravdu dbát na to, aby tam bylo všechno. Jo, projíždíme prostě celou strukturu toho konopsu. To, co validujeme, validovat musíme a musíme to dávat do důkazu vyhovění do toho spisu, aby potom v případě kontroly EASA si to mohla přečíst. U OKLK se hodně díváme na to, o jaký se jedná provoz. Samozřejmě, když nám přijdou 2 provozovatele a jeden žádá o OKL lítání někde nad bažinou s malým letadlem a je to OKL jenom proto, že tam dole je bažina, kterou někdo prohlásil za národní přírodní památku, tak samozřejmě ty standardy toho konopsu z našeho pohledu, nevím, že možná bych to neměl říkat, ale prostě je to tak, můžou být trošičku nižší, než když nám někdo jiný přijde s OKLkem a chce lítat před okny školky. Jo, a dokonce ještě si do toho konopsu napíše, že v té školce budou ten den děti. Tak samozřejmě tohle si přečteme a
potom v podstatě tím individuálním přístupem vždycky dojdeme k tomu, že ty exponované provozy, exponované ve vztahu k bezpečnosti, ve vztahu k tomu, jakým způsobem zasahují do třeba soukromí nebo do bezpečnosti třetích osob, tak jsou trošičku na jiné úrovni, než někdo, kdo lítá uprostřed bažiny. Super, děkuji. A poslední dotaz. Chtěl jsem se zeptat právě na ten Sail 3. Myslíte, že tady letos vlastně k tomu už budou nějaký podklady, že už teoreticky by mohl být takový provoz povolován? Podklady jsou, všechno je v AMCčcích. Konkrétně Sailu 3 v AMCčku článku 11. To AMCčko má aktuálně 195 stran. Jo, bude se rozšiřovat. Já zavím, že vytváří zase nějaké různé means of compliance na jednotlivé oblasti. Například means of compliance na containment není součástí AMCčka, stojí bokem, ten má taky samo sobě asi 25 stran. A je možné, že v jeden okamžik, až ten means of compliance bude kompletní, tak ho do toho AMCčka vloží. Jo, a najednou nebude mít AMCčko v článku 11 190 stran, ale 210. Každopádně Sail 3, požadavky jsou v AMCčku, my nevyžadujeme nic navíc, co by nebylo v tom AMCčku. Ovšem je tam jedno úskalí, když se podíváte na OSA pro vyšší saily než je 2, tak v určitých oblastech, a čím je to vyšší sail, tak těch oblastí je víc, vstupují do těch procesů ověřování třetí subjekty. Jo, jsou to třeba různé zkušebny, které například ověřují nějaké technologická řešení těch letadel. Problém je, že u nás tyhle zkušebny nejsou a jsou v zahraničí, takže určitě ale zase pouze málo. Jo? Vím, že nějaká zkušebna je v Irsku a myslím, že v Itálii je něco, ale jinak jsem na žádné nenarazil. Takže samozřejmě součástí našeho nějakého budoucího úkolu je pověřovat například, to nechci konkrétně jmenovat, ale pověřovat některé instituce i v rámci České republiky, ale to je poměrně zase paralelní běh vedle toho Sailu 3. Takže předpokládám, že Sail 3 bude, ale jsou tam nějaké překážky, které bude potřeba překonat tak, aby se to mohlo rozjet masověji, než je to teď. Super, děkuji moc. Když tak poprosím, jestli máte dotazy, aby jsme nezdržovali pana Plačka, tak nyní je možnost. Dobrý den, Gros VŠTE. Já bych se jenom zeptal ve zkratce, jestli jsou k dispozici nějaké statistiky nehodovosti. Pokud jste říkal, že máme, myslím, 55 000 provozovatelů, jestli je možný někde dohledat vlastně počet těch buď to rizikových nebo vyloženě nehodových situací. Statistiky jsme měli k dispozici do konce národního rámce, kde ten provoz byl přímo svázan s požadavky L13. V okamžiku, kdy jsme, což je do konce roku 2021, jestli se nepletu, konec přechodného období, nebo 22, teď se nechci vymýšlet. Evropská legislativa vyžaduje hlásit události pouze v okamžiku, kdy dojde ke zranění, případně kdy dojde ke škodě na majetku přesahující nějakou výši. Takže ty statistiky, které teď máme, jsou omezené pouze tady na tyhle dvě oblasti, nebo které bychom mohli dohledat. My zatím jsme nedělali nějakou vyloženě statistiku, na základě které by jsem vám řekl, ano, na 1000 letadel spadnou 2, které způsobí tuhle škodu. A jo, takže to je oficiální informace. Samozřejmě pak máme spoustu neoficiálních informací od prodejců, od výrobců, kolik letadel se jim vrací rozbitých, ale to je neoficiální, takže tomu samozřejmě nemůžeme přihlížet. Děkuji.
Tak pokud nejsou otázky, tak já bych moc rád poděkoval panu Plačkovi a Úřadu pro civilní letectví za tuto aktivitu. Určitě bychom chtěli tento webinář vlastně sdílet a chtěl jsem se jenom zeptat, jestli ještě by bylo případně možné získat i tu prezentaci v PDF-ku. A ještě jednou moc děkuju. Bylo to, myslím si, velice přínosný. Myslím si, obzvlášť na tom praktickém příkladu ukázaný vlastně, jak se vyvarovat případným vlastně opět nahráváním na oprávění k provozu ve specifické kategorii. Takže myslím si, že teď je to určitě jasnější pro nás všechny, co znamená oprávnění k letu a co oprávnění k provozu, kde je ta hranice a kde ji využít. Takže za to moc děkuju a budu se těšit zase brzo na viděnou. Taky děkuji za pozvání a přeju krásný den.